Zdravím, já jsem super Kravaták a dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. Věnujeme se i nadále novým osmičkovým premiovým tankům z krabiček a po Švédovi se budeme věnovat Američanovi, což je tedy těžký premiový stroj s názvem M4Y. Když se to řekne anglicky, zní to lépe M4Y, tak budeme říkat M4, Minimálně do té doby, než se uchytí třeba nějaký jiný název, nevím. Každopádně, máme tady zase určitou specialitku, tak jak ten švéd, který má strašně úzkou věž a zepředu je ta věž jako neprorazitelná, no neprorazitelná, spíše nemá weakspot, tak Tak tady máme zase něco jiného, a totiž těžký tank, který upřímně mně přijde jako takové spíše těžké metko. On je to takové pohyblivější, nemá to třeba brutální alfu. Ale zase má to určitý pancíř a má to hlavně speciální mechaniku. Jestli jste už se podívali na mé video, které jsem vydával nevím, teď dva měsíce zpátky k americkým těžkým tankům, které mají přijít patrně do hry, tak ty mají. Myslím si, že teď už je to jasné, když máme tenhle premiák. Tak ty mají tu speciální mechaniku vlastně opravování pásů, respektive zničíte jeden pás a ten tank se pořád hýbe. Když se podíváte tady vpravo, tak tady vidíte ne, tady v té druhé položce doba opravy podvozku. 6,33 sekundy a 4,92. Když se na to zaměříte, tak vám to tady býče doba opravy poškozeného hlavního lomeno náhradního pásu. Ten náhradní pás, nevím, jestli to vidíte, tak je vlastně tady tenhle, ten končí za tady tím, nebo uprostřed tady mezi těma dvěma kolečkama, tak tady je jeden pás a přesto je ten klasický druhý pás. Tady možná to také bude vidět možná lépe, jo, tady máte ten další pás, takže nepřítel vám schodí jeden pás a vy jste schopni ještě odcouvat, protože máte tady tenhle ten druhý. Takhle to vozidlo se stejně jako blbě hýbe a rozhodně to, co se říkalo o tom stroji nebo vůbec o té linii, že to bude vlastně netreknutelné, to znamená, že to vlastně pořád pojede, tak to je naprostá, naprostá iluze, to bych chtěl vyvrátit už na začátku. Hned druhou bitvu přijela, já nevím, Škoda T27 nebo Škoda T50, prostě autoloudr vyplácal to do mě a já tam stál jako trubka a prostě čekal, než se to všechno opraví. Takže vůbec si nemyslím, že by to byla nějaká Ultimátní výhoda pro vždycky. Jo, někdy se to může hodit, někdy to může být pro vás výhoda. Myslím si, že taková, takový objekt 279R, tam se dá mluvit o tom, že je to netreknutelné. Tohle to rozhodně ne. No nic, půjdeme na dělo. Jinak tady tohleto video berte opět jako takové preview, jak jsem říkal, s tím tankem nemám tolik odehráno, ale je to nějak pro vás takový rychlý pohled na to, co máte čekat od tohle stroje. 105 mm na tomhle stroji 220 pene. Zdá se nám to divné, když řeknu, že 220 pene je vlastně naprosto průměrná penetrace mezi osmičkovými hevinami, no ale je to tak. Je to tak, prostě pořád se přidávají tanky, pořád větší penetrace, takže 220 je průměrná pene. 250 pak máte na goldu, což jsou APC, základu, v základu máte AP, 360 pak alfa. Mně upřímně ta alfa stačí, jako pro mě je příjemná ta alfa, protože zase nabíte nějakých 12-13 sekund a jako ty dělat, co třeba dávají za 400 nebo za 440, ale zároveň to bolí toho nepřítele, není to prostě třístovková rána. Občas dáte 390, no dost často taky 320, ale to už je zase jiný příběh. 440 pak máte na hečku, ale zatím jsem neměl tu čest ho v podstatě střílet. Poškození za minutu 1912 hodnota průměrná, to znamená, zase je to nějaký průměr, ale. Víte, co se říká. Když je to průměrné všechno, tak je to vlastně dobré, protože to není ničím špatné. Takže zatím v pohodě tenhle ten stroj. Zatím, zatím dobré. Co je horší, tak to je ta přesnost 0,4. Ale zase já bych spíš to viděl na nějakých 0, třeba 37, 8. Mně to nepřišlo, že zase tak katastrofální odheviny, asi nečekám, že by to byl úplný sniper. Takže tady to prověří až čas. 2,5 sekundy čas zaměření, zase nic, co by bylo nějak katastrofální. Prostě je to těžký tank, tak zase nečekám, že to bude zaměřovat. Tak E25. Co je určitě super, tak to je typické americké. skupení. dělá minus 10 stupňů, zdvih dělá 20 stupňů. Já tady se 100% posádkou bratr ve zbraně, nabijákem, ventilací v tom primárním slotu bez řádla nabijím 9,29, což rána za 360 dá se to. Samozřejmě nemůžete se pouštět úplně do soubojů, výměny hápek jeden na jednoho, samozřejmě jak s čím, ale byl bych s tím asi opatrný. Zajímavá je položka odolnost. 1500 hápek máte v základu. No a to znamená, představte si tabulku osmičkových heaven, dole 14 a nahoře 1780 má KV5, takže z toho je poznat, že 1500 jako, není to žádná hitparáda, to opravdu ne. Co je zajímavé, tak to je pancíř věže. Takhle, pancíř korby také, jako 178, to si myslím, že pořád se dá, ale pancíř věže. 279 mm, to patří mezi to nejlepší. Mezi to nejlepší, ale hlavně taková zajímavost, všimněte si, že ta věž je schovaná vlastně za e, tím pancířem. Vy máte věž, která se vlastně hýbe nahoru dolů, tady v tom letom v té skořápce. To znamená, že na rozdíl od spousty jiných tanků, vy máte plus minus těch 279 tady, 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 tady. Takže rozhodně z boku nestřílet do tohohle stroje do věže. To opravdu by byl špatný nápad. Ono vidíte, že tady 241, no, 241, ale prostě je to tady parádně opancerované. Takže když otočíte tu věž, tak to vůbec neznamená, že by vás nepřítel tam páral, což je určitě fajn. Mobilita, já jsem říkal, že je takové těžké metko, protože maximálka 45 km za hodinu je slušná, ale i když to má hodně dobrý, dobrý ten měrný výkon, ten přepočet počet koní na tunu, tak z nějakého důvodu prostě se to, no rozběhává se to strašně pomalu. Jako ten start je pomalý a než se dostanete na tu maximálku, trvá to, ale rozhodně jste rychlejší než řada heaven, ale jsou i takové, které vás jako bez problémů předjíždí. Maskování je katastrofa, že to řešit nebudem. Dohled v základu 380, takhle. Není to super, je spousta hvěn, co má 320 400 metrů, dohle v základu, ale kdyby to mělo 370, už bych štěkal. 380 je takové to přijatelné minimum, kdy já to tady se 100% posádkou ostřížím zrakem bratry, bratři ve zraně, ostřížím zrakem prostorovou představivostí a ventilaci v primárním slotu a optikou dám bez žrádla na 462 metrů, což je na pohodu. A ještě k tomu pancíři samozřejmě z hlediska trefování se do tohohle stroje. Zaprvé dávali mi to sem docela, nevím, jako jestli... Možná při nějakém tom sidescrapu, že tohle to byl docela problém. Půjdeme se ještě na ten 3D model. No a samozřejmě tady tohle ta brada věce, ta mě taky stála už pár hapek, tam vám to budou spát a nebudou mít uh, zásadnější problém. Takže rozhodně weak spot máte, rozhodně penetrovatelný uh, úplně v pohodě. No a počet munice 45 kousků za mě v pohodě, už jsem říkal AP základ, no, tisícovka kreditů to stojí, není to nic moc jako na ekonomiku, ale co se dá dělat, goldy je typicky 4400 kreditů za ten jeden, výstřel 250 pene, jako ten skok na té penetraci už tam není nic moc, takže proti desítkám, no raději, raději prostě ty goldy si šetřete. Posádka, určitě potřebujete tam opravy, abyste co by na, na tom bojišti něco, něco vydrželi. Bratr ve zbrani, pochopitelně už jsem říkal, ostříží zrak prostorová představivost Intuici tam určitě také chcete. Já jsem si tady dal z hlediska vybavení optiku, dal jsem si tady nabiják a dal jsem si tady tu ventilaci. S tím, že pokud tam budete hrát se žrádlem, tak můžete místo ventilace určitě dát stabík samozřejmě s tabíkem nic neskazíte. Já si myslím, že je hratelné oboje, stabilizátor, když to hrajete zase na hodně blízko, to je zase problém, protože když to hrajete na blízko, tak tady máte tu bradavice, musíte to schovávat pořád někde a není to dvakrát snadné. Tohle bude, tohle bude achilová pata tohle tanku, jinak ten podvozek, no, ta, no prostě ten podvozek, jako, tady to určitě nechcete trefovat, ale myslím si, že proti těm šestkám, sedmičkám to může pěkně cinkat, což ukáže možná jeden z těch replayů. No a když se podíváme, tak tady máte těch 240, 230, tady já si myslím, že mě to dost často spaly. Případně, případně, tady, nevím, ještě to chci asi vyzkoušet a co se týká, co se týká té věže z boku, tak 270, 240, to je, to je paráda, ale on ten tank je zase docela vysoký. Jo, takže to je, to je něco, co úplně nechcete, je docela jako vysoký, respektive velký. No a ještě jsem chtěl říct, ta bradavice zase ale má jednu dobrou funkci, dobře spotíte. Vy někde vykouknete, ani nevíte, že vykouknete a něco si rozsvítíte, takže pro výdělky dobré. Ten 3D model, vidíte, že ta věž 290 je někde i 300, přes hodně přes 300 mm, takže tohle je fajn, ale ten x je značný, 134 mm efektivního pancíře, tam vás prorve, všechno je to docela velké, na ty souboje jeden na jedno, face to face. Hmm. Než se vrhneme na takovou tu klasickou bitvu, chtěl jsem ukázat dvě, jenom takové kratší ukázky, které by možná mohly letos napovědět o tom, jak je na tom ten stroj s pancířem. léve na rána vůbec neměl problém. Uvidíme na tu, na tu E-75 TS to vyšlo. léve Uvidíme jestli odolám. Já jsem schválně, jsem se zajel, abych trošku otestoval, co tenhle ten stroj vydrží. Podívejte se, kam mi to dává a tady do, to, do pozice, nebo do tohle, toho místa, na které jsem upozorňoval, no, nemá problém. Zatím po mně střílejí jenom AP. Víte, že sám jsem se díval, kam mě to vlastně ty tanky střílely. T28. Nemá problém za 455 a kam mě to dala? Podívejte se na to. A pořád AP, jo? Žádný gold. Tenhle ten stroj za mě je fajn, když po vás někdo střílí na nějakou takovou, řekněme, středně, na nějakou střední vzdálenost. Jo, že nemůže úplně zaměřit, pak je to dobré. Pak jsem měl bitvu, ocinkal jsem mánem 4, 4,5 tisíce. Tak a pokus číslo 2. Mapa Himmelsdorf, a chtěl jsem si zajet tady takhle, abych vlastně nepříteli neukazoval ten výk pod tu bradavici. Který, kterou schovávám tady napravo. A viděli jste, už mi to tady léve APCRkem dal. A znovu mi to sem narval, ale tentokrát přímo sem do věže. No to by se třeba Defenderovi opravdu stát nemohlo. I tomu léváčovi by se to jen tak stát nemohlo. Neříkám, že je to po každé propustné ale rozhodně se nejedná o nic, co by, co by bylo 100 odolat nepřátelské goldové premiové palbě nebo nějakým devítkám a desítkám. Pokud jsou od vás takhle na 150, 180, 200 metrů, tak to prochází úplně bez problému. Kam šlo tohleto, to je také záhadou. Mimochodem, já jsem tady byl v Četě s Vápnem a se sectionem, takže je oba tímhle zdravím a děkuji. No a v nepřátelském týmu jsem slíbil také, že pozdravím v Lévákovi DJ Hopíka, takže super Nick, už jenom kvůli tomu. No a on bude pokračovat v mé destrukci, no, v destrukci mého stroje, který různě jsem se snažil natáčet, různě s ním blbnout. Já jsem tady střelil jenom základní munici, levák, namířil si to. No a všechno to rve tady do věže. Nemá problém. A nyní už trošičku seriózněji. Desítkový matchmaking, mapa, step a můj americký kamarád m 4 tam ta modelka vypadá, že si myslí, že je safe a tak bych rád ji vyvedl z homilu, je potřeba ovšem trefit. Samozřejmě vy s takovou osmičkou, no téměř prakticky z jakoukoliv osmičkou se v desítkové matchmakingu nebudete hnát dopředu. Trošku zamrzí ten damage, protože 309 poškození z alfou 360 na děle není úplně to, co bych chtěl vidět, ale zase beru to, probil jsem, modelka má přece jen takový jako troll pancíř takže OK, jedu to základní municí. Nechci tady být úplně ten první, ale na druhou stranu má to i své výhody. Řekněme, že teď se mi touhletou ránou vrátila ta, vrátil ten put damage, takže trefil jsem i když to nebylo úplně pravděpodobné, dal jsem, dobrá. Za 352, to už bych tomu dělu prominul, jestli 360, 352, prostě to už jsou, řekněme, solidní rány. Skopení děla mám, takže ho chci náležitě využít. Případně někoho tady naspotit pro kohokoliv, kdo je za mnou a že toho za mnou je docela dost. Vidíte, že jsem si prohlížel pak, kdo vlastně za mnou je a jestli se vyplatí pro tyhle ty borce spotit. Rozhodně to neznamená, že byste eh, mohli si s tímhle tím strojem to rozdávat, nevím, s vzorem, ať, nebo s tím TNH. -čkem. Vy nechcete se dostávat do takovýchhle soubojů. Vy Chcete na, jak jsem říkal, nějakou takovou tu střední vzdálenost bojovat, být je to těžký tank, anebo můžete mu nebo můžete supportit. Ale bacha na to, aby vás nepřítel nezmrčil, protože pak určitě bude chtít střílet po vás, než já nevím, po Tortoise nebo jak pancerovi e 100 268 tam někde byla a já jsem si říkal, vyzkouším to. Jako. Nemůžete to, nemůžete to zkoušet každých 15 sekund, ale přece jenom to za tolik munice nemáte. Ale na takové vzálost vidíte, jak ta alfa zafungovala na toho objekta 268 za 347 a stačilo to perfektně. No a já tady můžu jít na to vzora. Říkal jsem si, že on už má to nebo nemá. A raději jsem se tam jako tak jako schovával za 379, perfektní, to se mi líbí. Tam to tenháčko pěkně schytalo respektive škodovka ten háčko, ne. Tak vzor, ten už má vybito. Já ještě ho objedu a na kolečko. Alespoň, abych ho treknul a měl z něj uh, nějakou, tu, uh, nějakou tu tracking damage nebo asistenci, ale bohužel to úplně nevyšlo, protože tam asi asistoval i někdo jiný, takže z toho nebyl takový užitek. Ale. Nějakým způsobem jsme nakonec vyhráli tady tuhle tu část mapy, byť VZ 9 TD nesvítilo, ještě vůbec nesvítil a léváč nepřátelsky nesvítil. Drandím si to, tady sami můžete si odhadnout, jak ten stroj je rychlý. Jo, v tom terénu jedu 37, není to zase nějaká extra hitparáda, nejste pomalý jako jako ten šved z krabiček, ale rozhodně do nějakého rychlého těžkého tanku máte daleko. Přece jako pořád mně přijde, že opanceřované těžké metko, to je to, co označuje lépe tenhle ten stroj. Tak, tady ještě Evánek, já jsem si říkal, že tady někde je, plácnu to tam jednou za 351, beru to a uvidíme, neuvidíme nic, už nebudu mít možnost ho spotnout. Jedu tady tím vnitřkem, tamhle vidím, že Leopard, tím vnitřkem, tím openem, Leopard už zajel, takže nic moc. Nechci tady dostat od třeba toho VZK, ale vidím, že leváč si mě nevšímá, zkusím to tam plácnout, já jsem se chtěl hlavně dostat tady za to VZ, takže ten léváč mě až tak nezajímá, ale na druhou stranu spotuji ho, takže třeba z toho něco bude, ještě jsem tamhle spotnul light a ten mi dává jednu ránu, ale já tady chci hlavně dodělat tohle Číňana, což se mi sice nedaří, ale to ani nebylo pravděpodobné, i tak jsem dal za 359, takže v pohodě a light náš ho dodělává. Víte, že spoty mi ještě jedou z toho léva, a já tady za jízdy mu plásnu jednu za 328, což mohlo být lepší, ale nevadí. Já chci určitě dodělat toho leváče a když se mi to nepovede, tak mám chutět spíše na toho lajta, který už mi tu ránu dává, Léve končí díky želvákovi a já tady ještě jednu na automatiku plácnu do toho lajtka. Takže tady je závěrečná tabulka a závěrečné rezime tohle first look videa na M4Y. Tak je ta první třídy, mám tady ještě spojence, protože jsem tak nějak jako se snažil trefovat, co šlo, co se naskytlo. Nakonec třetí na poškození, v desítkách to není zlé, 3476, 1 kill, 1163 base expu. Jako tím, že ta alfa je těch 360, vám poměrně solidně naskakuje to poškození. Vemte si, že dáte tři výstřely a teoreticky máte nějakých 1080 poškození. To není vůbec zlé. Při tom reloadu dá se to nazbírat. Jako není to nějaký zabiják přes DPM, ale není to nějaké ultra tragické. Ještě tady mám nějakých 1070 asist. Nakonec vyděláno nějakých 120 000 tisíc tady, dejme tomu ty bojové platby, ale i tak si myslím, že dá se to brát jako solidní, solidní, výsledek a výdělek. Tenhle ten američan je zajímavý, hlavně bych řekl svým vzhledem, netradičním vzhledem, samozřejmě pokud bude ta linie těch amíků, která tomuhle bude podobná, tak už to takové zajímavé nebude. Do té doby určitě ano, ta věž je zajímavá tím, že ten pancíř má opravdu i po těch obvodech více méně hodně podobný co na předku, to je pěkné, takže se nemusíte bát vyloženě otáčet věž. Určitě nedoporučuji střílet do boku věže tomuhle stroji, spíše se snažte trefit tank jako takový. To dělo poslouchá přiměřeně, řekl bych, je to prostě hevina, ale zase ruské dělo trolící to opravdu není. Více méně trefí, co potřebujete, ale co bych, co bych řekl hlavně k těm pásům nebo k tomu systému, kdy i když vám schodí jeden pás, tak pořád máte ten záložní a můžete se hýbat. Není to rozhodně nějaký zázrak, opravdu jako nějaký ten objekt 279 nebo něco takového. Tohle to se dá treknout. Není to třeba na první dobrou, ale dá se to treknout, dá se to znehybnit. A pak trvá opravdu dlouho, než se to vzpamatuje celý ten stroj. Má to pak zhoršenou prostě mobilitu. No, Není to opravdu tak malované na růžovo, jak by se někomu mohlo zdát z těch prvních videí, co k tomuhle tanku nebo vůbec k těm americký, k té linii amerických tanků eh, vznikly. Spatřili světlo, světlo, světa. Takže řekně, za mě je takový jako na první pohled solidní premiák, který neurazí. Eh, možná bych to připodobnil k ale nemůžu si pomoct u Renegada, to dělo mi přišlo eh, lepší a ten stroj pohyblivější. Takže je na vás, nakolik si s tím budete užívat. Za mě je to v celku solidně zábavné. Možná je někdy řešením jezdit s tímhle tankem na ty flanky pro nebo na ty pozice pro metka, protože tu pohyblivost to jakž takž nějakou má a ten pancíř rozhodně proti těm metkům je OK. Takže Toliko americká prémiová osmička z krabiček 2021. Já samozřejmě chci poblahopřát a vlastně také popřeji všem, kteří teprve budou otevírat krabičky, a po, chci poblahopřát všem, kteří už otevřeli krabičky s nějakým svým úspěchem. To znamená, něco, co jste chtěli v krabičkách, tak také jste z těch krabiček vytáhli. A těm, co teprve budou nějaké krabičky vytahovat, tak samozřejmě hodně štěstí při otevírání. A při výběru vůbec krabiček jako takových. Pokud z nějakého důvodu nebudete kupovat krabičky, ať už na to nemáte nebo nechcete a tak dále, tak i vám přeju, abyste si užili tu báječnou vánoční atmosféru ve vodku, která každý rok samozřejmě ozváší tu hru. A co si budeme povídat pro spoustu tankistů, včetně mě. Ty Vánoce jsou o to kouzelnější, když už mám tu vánoční garáž. Já myslím, že nejsem jediný, kdo to tak. Vnímá. Tak jo, to je všechno. Díky moc za pozornost. Mějte se, napište do komentářů samozřejmě, jak tenhle ten stroj se vám líbí, protože v čase, kdy už to vydávám, tak už jsou otevřené u spousty z vás krabičky a také určitě drandíte s tímhle s tím strojem. Takže popište, dejte do komentářů své pocity z tohle stroje. Případně to, jak se vám to zdálo v tomhle videu. Tak jo, to je vše, díky moc, mějte se a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů či návodů z vodka a samozřejmě zvu vás srdečně na můj Discord. Mrkněte do popisku videa, tam je odkaz. Tak jo, díky, mějte se.